Tak tohle je ježek, když má strach, schoulí se do klubíčka. Bodliny mu slouží jako ochrana před nebezpečnými predátory. Největším nepřítelem je ale člověk a osobní automobily. Před nimi se ježek jednoduše ubránit nedokáže. Ta populace si myslím, že je stabilní, ale sami dobře víte, nebo se vám určitě stalo, že těch přejetých ježků je dost, takže pokud se nám tady podaří přezimovat nějakých 30-40 ježků, tak si myslím, že to je akorát. Takový ježek přežívá zimu v hromadě větví a nahromaděném listí. Pokud je ale příliš malý, nedokáže sehnat dostatek potravy a bohužel často v mraze umírá. V tom časnějším podzimu, kdy teda je vlastně říjen listopad a najde někdo menšího, než je pomeranč, a když pak nastane ten listopad, kdy už tady u nás jsou ty přízemní mrazíky, může napadnout i sníh, tak už se můžou nosit i ježci větší, většinou ve velikosti grapefruitu. Do záchranné stanice nosí ježky sami lidé, často je potkají u cesty nebo na zahradě. Když bude někde na zahradě, tak si doběhnu pro nějaký hadr, zakulím ho do hadru, pak ho dám do bedinky, kde mu poskytnu seno, on se hnedka zahrabe. Pohádková představa ježka, který si na bodlinách nese jablíčko, je trochu mimo realitu. Ježek je totiž hmyzožravec a nejradši tak má maso. Pokud ho ale ubytujete v podobné hromadě sena nebo slámy na své zahradě, tak nepohrdne ani kočičími granulemi. On bych neřekla, že by byl až tak plachý, protože on v podstatě neustále ťape a chodí. Je to osamocený, nezdružuje se nikde. Ono, i kdybyste si na zahrádku dal tři, tak stejně tam zůstane jenom jeden. Oni se vytlačí a schází se jenom v době páření. V záchranné stanici ježka vykrmí a postupně, často ještě před zimou, vypouštějí zpátky do volné přírody. Dospělé zvíře váží až 1 kilogram a dorůstá délky 27 cm. Jestli ho potkáte ve volné přírodě, vzpomeňte si na greb a pomeranč.